Prabiles, vážené dámy, vážení pánové, milí absolventi, vážení hosté, po takovém srdečném a krásném proslovu, jako měl pan děkan, je těžké navazovat a vylepšit tu atmosféru, kterou pan děkan nastolil. Já jako jaderňák jsem velice rád, že zde mohu s vámi dnes být a účastnit se promoce vás, absolventů mé milé jaderné fakulty. A jsem strašně rád, že je vás tady tolik a jak jsem také slyšel, že se vám dařilo tak dobře, že jste opravdu někde vysoko nad průměrem, že jste to nejlepší, co posledních letech se nám zdařilo nebo společně zdařilo. A proto bych vám chtěl popřát, aby se vám do dalších let vašich studií, případně doktorských studií, dařilo co nejlépe. A chtěl bych říct si několik slov z té perspektivy, kterou teď mám trochu jinou, protože vlastně musím stát někde trošku mimo naší fakultu a starat se ještě o dalších sedm. A to, co je důležité, myslím, pro ten celek Českého vysokého učení technického, jehož součástí naše jaderná fakulta je a je hrdou součástí a jednou z těch úplně nejkvalitnějších součástí. Důležité je to, že se nám teď začíná dařit v mnoha směrech, které se odráží i ve velkých projektech, které nám umožní financovat rozvoj například i přírodních věd. Teď v poslední době se právě takový velký projekt, který propojí šest fakult a v podstatě centrem právě na jaderné fakultě, Centrum pokročilých aplikovaných přírodních věd, začíná rozvíjet. A my společně s panem děkanem doufáme, že tento projekt a tato možnost spolupráce napříč univerzitou vytvoří z fakulty ještě o řád lepší pracoviště evropského a světového charakteru a společně s dalšími fakultami si integrujeme vlastně to, co se v oblasti pokročilých přírodních věd na univerzitě odehrává. A tak pro ty z vás, kdo budete pokračovat ve studiu tady na naší univerzitě, bych chtěl tento program jako jeden z příkladů toho, že zde můžeme sáhnout ještě vyšším letám, doporučit. A moc bych si přál, abychom se v rámci jeho realizace potkali a za pár let se dalo říci, že naše fakulta ještě o několik desítek výš v těch mezinárodních řebříčcích právě díky tomu, že jsou možné takovéto věci, díky vaší práci, díky naší společné práci. Pro vás je to dnes opravdu slavný den, kdy zarušujete jednu etapu svých životů, a to nejen pro vás absolventy, ale i pro vás rodiče, přátelé, partnery, kteří se zde všichni shromáždili. Při této příležitosti je, myslím, dobré a hezké vzpomenout do té dlouhé cesty, která k tomuto dní vedla, protože byla jistě plná práce, plná říkání, plná složitosti, která je spojená se studiem na naší fakultě, ale o to lepší a řejmější pocit jistě, kdy absolventi máte v tuto chvíli, že se to vše podařilo. Já bych vám tomu chtěl ještě jednou poblahopřát, pogratulovat, popřát vám hodně štěstí do vašeho budoucího studia, do vašeho budoucího života a vracejte se k nám na univerzitu, vracejte se k nám na fakultu, my budeme rádi, když vám budeme moci pomoct a když vy zase budete moci být s námi třeba tu pomoci univerzitě, budeme ještě raději, tak abychom měli široké řady alumní, kteří budou univerzitou žít. Přeji krásný promoční den a děkuji za pozornost. Zároveň vyslovuji souhlas k provedení promočního.